tady Bajkonur, tady Bajkonur. Jak mě slyšíš, Lajko? Jménem odborového svazu všech kosmonautů důrazně protestuji, aby taková pocta být prvním tvorem ve vesmíru připadla nějaké čubě. Ty jsi chytré zvíře a určitě si poradíš. Zítra poletíš do vesmíru. Celý národ je na tebe hrdý. Já jsem Quirkrk. Lajka. Upadl mi jeden motor. To je v pořádku. Mám to tu v seznamu konstrukčních závad a nedostatků. Kdo je tam? Černá díra. Zvláštní planeta. Zdravíčko. Vždyť je to Lajka.